Chorvatský rezidenční komplex Petram patří mezi nejvyhledávanější adresy u moře. Je plně dokončený, uvedený do provozu a aktivně se prodává, takže si můžete vybírat z hotových jednotek připravených k okamžitému užívání. V malebné Savudrii vzniklo místo, kde se luxusní architektura, středomořská atmosféra a moderní životní styl spojují v harmonii, která se jen zřídka vidí. Petram je prostorem, kde vznikají nové příběhy, kde se tvoří vzpomínky a kde každý detail podtrhuje výjimečnost celého prostředí. Komplex tvoří široká nabídka prvotřídních nemovitostí, z nichž část je již úspěšně prodána. V nabídce zůstávají elegantní vily, designové apartmány i exkluzivní rezidence, všechny navržené s důrazem na pohodlí, estetiku a funkčnost. Neposkytují maximální soukromí a vybrané jednotky disponují vlastním infinity bazénem. Apartmány v různých velikostech od kompaktních řešení až po prostorné rodinné varianty nabízejí flexibilní možnosti pro osobní užívání i investiční pronájmy. Součástí komplexu je rozsáhlé zázemí, které posouvá standard bydlení na novou úroveň. Wellness centrum, infinity bazény, střešní restaurace s panoramatickým výhledem na moře, sportoviště a další služby vytvářejí prostředí, kde se každý den stává zážitkem. Všechny nemovitosti jsou připraveny k celoročnímu užívání a lze je spravovat prostřednictvím profesionálního provozního modelu, který zajišťuje bezstarostné vlastnictví. Savudrija je nejsevernější výběžek Istrie, známý západy slunce, historickým majákem a autentickou přírodou. V okolí najdete vinice, olivové háje, golfové hřiště i malebná městečka jako Umag, Grožňan nebo Motovun. Region nabízí krásu krajiny, kulturu i gastronomii po celý rok a zároveň je skvěle dostupný z Prahy autem i letecky přes Benátky nebo Lublin. Pokud hledáte kombinaci klidu přírody, moderního komfortu a jisté investice, komplex Petram je volbou, která dává smysl srdcem i rozumem.